Co držím v ruce, jsou boty Chase od firmy Original Sword, které z firmy jsme oficiální dealer v České republice. Je to novinka minulého roku, takže je to takový další důležitý typ vedle typu Classic, který jsou už prověřený poměrně dlouhou výrobou. A já vám teďka ukážu něco, čím se ty boty odlišují od typu Classic. Takže ještě jednou, jsou to boty Chase, vyšší verze, to znamená, že jsou 9-palcový. To, co je tady zásadní věc, je, že mají zip. Což tím, že to jsou americké boty, tak prostě Američani jsou na to rozvyklí, že si můžou na sebe ty boty rychle nazout. Boty jsou určené primárně pro policejní jednotky zásahové, takže chodí v bačkorách někde po kanclu a pak potřebují skočit rychle do bot. Takže prostě můžou to rychle nazout a zapnout ten zip. Musím říct, že ty boty za tu dobu, co je prodáváme, tak jestli tam byly nějaké problémy s někdy třeba s nějakou podrážkou nebo prostě nějaký kas, který jsme vyřešili v rámci reklamace, tak tam nikdy nebyl problém s tím zipem. Takže ten zip, ten výrobce si na to dal pozor, aby ten zip prostě vydržel. Další zajímavá věc na těch botách je, která bude vidět spíš v detailu, že ta podrážka je podobná třeba automobilové pneumatice, jsou tam lamely, nevím, jestli to bude dobře vidět, jak se ty lamely rozevírají. Takže vlastně při chůzi ty boty by měly neklouzat. V podstatě jsou tichý a neklouzavý. Je to speciální podrážka. Zajímavá věc, kterou jsem ještě na botách neviděl. Kůže je, samozřejmě je to pravá kůže, není to nějaká náhražka. Ty boty jsou kombinace teda kůže a nylonu v kvality 1000 až 1050, takže to je kvalitní nylonová látka. Klasické tkaničky, takže tam není žádná věc, která by se úplně mohla pokazit. Uvnitř je polstrování taky příjemný. Všeobecně boty SWOT, kdo z vás je někdy třeba měl, tak asi musí uznat, že ty boty jsou hodně lehký a pohodlný. Tyhle ty boty, ten Chase, není žádný rozdíl. Takže lehký a pohodlný boty, který vevnitř mají takovou speciální vložku, ještě pryšnou.